Vítejte u další relace Po felu u vína. Opravdu gentlemanského podcastu, kde očekáváte, že všichni pijí víno, ale ve skutečnosti se pije pivo a pouze já víno s křivou flaškou. JPčko, nenadávej na JPčkova, nejlepší JP. Nenadávám. JP styl. Dneska si můžete povšimnout, že i Tomáš pije pivo. Je to z toho důvodu, že natáčíme o mimozemšťanech. Konečně díl, na který jsme se těšili s Radim. Potřebovat alkohol. Mimochodem, dneska jsem koukal na RMD Wave okay. A jdeme tam na jednu Plzeň, já si tam dávám jednu Plzeň a pak foukám do alkotestru a po té jedné Plzni mám 0,14. To je málo nebo hodně? 0,14 po jednom pivu, to máš podle mě ty za celý večer pití. Jako. My potřebujeme mít tvoje autentické reakce. Ty seš dneska tak low budget, že ani nejdeš tu vrtačku. Ty vole. Já. Lidi, fakt jsme chudáci, pošlete super díky na vrtačku. Většinou ten podcast jde takhle, ale u nás jde to prostě. Já to čím dál tím víc dolů. No. Já bych chtěl poděkovat všem, co nám poslali jakýkoliv komentář pod video a zároveň všem, co nám poslali super díky a pozvali nás na drink. Slibuju, že už si koupím ten otevírák, ale si koupím nějaký vakuovej prostě. Já čekám nějaký jako... Vakuovou pumpu tady máme, jestli chceš. Jo, ale... jestli potřebuješ... Počkej, myslím, že by to šlo otevřít vakuovou pumpu. Myslím, že nemá nějakou sílu. Mám tady skvělý komentář od Michala Válka. Tenhle dlouhý formát, ve kterým se můj kamarád Michal V... Rozumím, to není Michal Válek, ale Michal V. Dost často vidí, mě hodně baví. Posílám díky na drink pro Tomáše, aby zvládnul mimozemšťany. Díky Michale, peníze byly vynaloženy na drink pro Tomáše. Na Plzínku. Potom tady máme dalšího od Michala. Posílám na ten alkohol pro Tomáše. Prvně jsem z toho téma neměl moc radost a nakonec jsem si to užil a potřeboval bych dvouhodinové video o příhodách Tomáše na olympiádách. Jo, můžeme dneska řešit olympiády, ne UFO, ne, to bude v pohodě. Ne. Řekli jsme, že bude UFO dneska. Takže dneska bude UFO. Píšete si hodně často o Spotify, v tuhle chvíli řešíme, aby se to zobrazovalo aspoň na YouTube Music, protože pokud se to začne zobrazovat na YouTube Music, tak vám stačí si pořídit YouTube Premium, což nejenom, že vyřeší váš problém se Spotify, ale zároveň mít žádný reklamy na YouTube, za toho nejsme placený. YouTube Premium je prostě velmi dobrá věc, díky který si můžete stahovat do offline videa a hlavně tvůrci, který máte rádi, z toho mají nejvíc peněz, protože se to přerozděluje podle toho, na jaký videa koukáte a nemusíte si prostě odstraňovat reklamy. Takže nejenom, že prostě můžete poslouchat písničky přes YouTube Music, ale zároveň máte videa bez reklam, stažený videa ale a podpoříte vaše tvůrce, Rady. To není vše. Já bych tady potřeboval mít tu zvukovku, abych Radimu mohl takhle stahovat. Prostě jako... Můžeš mu přistat na YouTube. Tomáši, proč ses netěšil na toto téma? Já v dnešním videu budu... Nevím, jestli dostatečně dobrý, ale budu se pokoušet být zástupce Sisyfosu a budu tady skeptik. Koho? Sisyfos. Co to znamená? Sisyfos je společnost skeptická, která challengeuje všechny EZO lidi a lidi, co věří na UFA a podobné nesmysly. A říkají, dokažte to a my vám za to dáme peníze. A většina těch ezoteriků to nedokáže v kontrolovaném prostředí dokázat a nikdo nikdy ty peníze ještě nevyhrál. Ale to se je většinou na ty EZO sračky. Je rozdíl mezi EZO věcma a mezi UFO věcma, Tomáši. Minule jsme to otevřeli. Jak dokážeš, že tě uneslo UFO ve spánku? Ne, pojďme se tady teda definovat nějaký věci. Ty věříš tomu, že nejsme ve vesmíru sami. No to bych byl blázen, kdybych si to myslel. Takže souhlasíš s tím, že nejsme jediná inteligentní forma. Takhle, inteligentní otázka. Nevěřím tomu, že jsme jediná forma života. Myslíš si, že jsme nejchytřejší jako věc ve vesmíru, jako lidstvo? Statisticky si jako asi odvodíš, když si vezmeš, kolik je galaxií, v každý kolik je hvězd, kolem toho obíhají planety, spousta těch míst je v takovém tom pásmu, který původně astronomové považovali za to, že tam může být život, protože jsou v nějaké vzdálenosti od své hvězdy, ale teď se třeba, není to tak dlouho, co se zjistilo, že i gravitační působení planet třeba na jejich měsíce dokáže ohřívat povrch toho měsíce, ta samotná gravitační síla, takže se vlastně otevřely ještě další místa, kde by teoreticky život, kde může být třeba tekutá voda, což je nějaká podmínka pro život, tak jak my ho vnímáme. Yes. Samozřejmě, když náš život je postavený na uhlíku, což je jeden z prvků, jakoby nejrozšířenější prvků ve vesmíru. Stejně tak ale se řeší, že by mohl být třeba na bázi silikonu nějaký život a tak dále. Takže ty možnosti jsou tak obrovský statisticky, že je podle mě nemožný, aby nikde žádnej život neexistoval další. Ale otázka v jaký formě.
přesto všechno... To můžou být bakterie, chápeš? Já vím, no. To můžou být bakterie, to je jasný. To jako zase je dost pravděpodobný, že na těch nejbližších jako planetách nebo měsících, kde jako podle vědců může být život, tak můžou být jenom bakterie, které jako nejsou nějaká super inteligentní forma života, nebo naopak můžou být jako inteligentní, jenom jsou malí, že jo, to nikdo neví. Ale ty nevěříš tomu, že za dobu, co prostě existuje tahle planeta, že nebyla navštívená žádnou inteligentnější civilizací. Tak to je těžký, jako... Já nevím, jestli to formulovat tak. No ne, jestli na to máš... Za tu dobu, co my se snažíme... Takhle, za tu dobu, co jsou tady definovali... důkazy o tom, že někdo viděl nějaký UFO, tak z toho nevěřím ničemu. Jako, já bych se jenom rád na začátek definoval prostě jako naše názory, protože ty jsi řekl, že jsi skeptik. Já jsem za to, že... dobře, já definuju svůj a můžeme jít postupně, aby jsme jako definovali, než se začneme bavit o přímých tématech. Okay. Já jsem člověk, co věří technologii. Nejsem člověk, který by byl nábožensky zaměřený, ale myslím si, nebo víc než náboženství věřím tomu, že některé náboženství může pocházet jako z nějakých jako ty nadpřirozené věci, že mohly být z nějakých jako dávných mimozemských jako pozorování. Takže jako taková hvězdná brána. Teoreticky. Ale tak jako víš co, to je... Ne, jenom, že částečně, že některé věci, které jsou v náboženstvích, tak můžou být teoreticky vysvětlený, pokud by tady byla třeba nějaká inteligentnější civilizace, protože civilizace můžou zanikat, že jo? Jako to, že teď tady my existujeme, tak neznamená, že budeme existovat za další milion let. A takhle tady mohla být před několika tisíci lety klidně jako jiná civilizace, která třeba nemusela... Těžko říct, jako... Proč se nedochovalo, ale jakoby žádný pozůstatky. Ne, já se jenom k tomu dostávám. Jo, okay. Tady o tom pak můžeme debatovat. Okay. Tak to bylo jenom jakoby rychlý odbočení k víře. Okay. Takže já věřím tomu, že tady určitě je nějaká civilizace, která je vyspělejší než my, no minimálně stejně vyspělá, protože přesně jak říkáš, bylo by hrozně krátkozraký. Jako na zemi nebo ve vesmíru? Ve vesmíru. Někde ve vesmíru. Jako nedokážu definovat tak daleko, ale věřím tomu, protože když si vezmeš, jak u nás evoluce, jako jakým způsobem fungovala, jakým způsobem se, jenom vem si technologicky, jak moc jsme se posunuli třeba za posledních 200 let. Jo, jenom jako z hlediska technologií, jako komunikace, sítí. Já bych to bral tak jako od průmyslové revoluce. Dobře, dejme tomu třeba od průmyslové revoluce. A to je strašně krátká doba, kdy jsme se posunuli hrozně dopředu. A já věřím tomu, že tady existuje nějaká civilizace, o který třeba minutně nemusíme vědět, ale věřím, že oni vědí o nás, protože myslet si, že naše civilizace a nějaká cizí jsme se začali takhle vyvíjet jako absolutně stejně a ty vývojové linky tam byly úplně stejný, tak je podle mě hloupý a krátkozraký. Nevěřím tomu, že, no, myslím si, že většina těch věcí, které byly pozorované na světě, takže jsou nějakým způsobem hoaxy, ale jsou tam určitý věci, u kterých se minimálně zastavím a řeknu, tohle je zvláštní, je tady hodně věcí, hodně lidí, kteří jako popisují tu stejnou věc, který byly nezávisle na sobě jako daný. Je to pořád jenom svědectví, nebo je to špatný footage, nebo cokoliv, ale může to být samozřejmě něco z jiný civilizace. Protože zároveň si myslím, že pokud je nějaká civilizace vyspělejší než my, tak mají ty technologie tak dobrý, že my o nich absolutně nemusíme tušit, ani když přijdou jakýmkoliv způsobem tady naskrnout nějaký. Nebo je to takový ten hvězdná brána shit, kdy o tom ty vlády světový třeba vědí, ale ta jej to. Ne, ale jako víš, co třeba v kontaktu. Takže to je můj pohled. Tohle je jakoby můj definovaný pohled, čemu tam jakoby věřím. Okay. Že technologie může být tak dobrá, až se může zdát, jakože to je magie. No jasně, no. Že, přesně tak. Když vezmeš teďka iPhone a přeneseš to 1000 let zpátky, tak ti budou říkat, to je kámo wizard, kámo, to je Merlin, vole. No jasně. Takže přesně jako, tohle, protože tomu si, ty civilizace že, nerozuměli, tak to brali jako kouzlo. Přesně tak, protože teď, když my jsme řízený, nebo jakoby jsme limitovaný nějakýma fyzikálníma zákonama a nedokážeme jako z hlediska nějakého cestování, jako rychlosti a tak dále, jako přerušit nebo jako překonat ty fyzikální zákony, který my známe žádnou technologií, okay. Tak neznamená, že to nějaká jako jiná forma života dokáže jako... Jakože vyspělá civilizace by mohla mít třeba warpový pohon. To znamená, že by byli nebo třeba schopní nějakého jakoby mezi
vězního. Přesně tak. Vem si už jenom jako, vem si, že prostě ta forma toho života může být přesně založena na úplně něčem jiným, jasně, než máme my. A jenom jak pro nás jsou neprozkoumaný černý díry. Mm. A vem si, že by nějaká civilizace dokázala je využít pro svůj prospěch, jako zdroj energie, nebo jako k cestovat k čemukoliv prostě. Okay. K nějakému varpovému pohonu, nebo čemukoliv takovému, že? To přesně to, co říká Rady. To, co nám teď připadá, jakože je ezoterický bullshit, magie nebo něco takového, tak když by si před 200 lety člověku ukázal chytrý telefon a jak si s někým facetimuješ, no, jasně, no, tak to bude vypadat úplně stejně a bude tě hnát s křížem a bude říkat, že jsi prostě jako čaroděj. Och, 200 let, to ne, 300 asi, jo, ještě. Před 300, dobře, ale okay, pořád, tak to je, jako 300 no, ne, let. No tak nebude tě chtít ukřižovat, jako ne, dobře, nebude tě chtít, ale jako minimálně tě, no, zavřou a budou vyšetřovat, no, co jsi, no, jako jasně, za člověka stalo, a tak dále, a tak dále, protože a to je tak strašně krátká doba, mm-hmm, té naší civilizace, mm-hmm, kdy jsme získali tolik těchto informací a proto věřím, že tady něco může být. Takže to je můj pohled, promiň, můžeš se přesunout. To nemusí být ani jako 200 let, jako 50 let zpátky, když jim ukážeš malinký transistor, který no, jsou jako v kompu, tak ti řeknu, tak to se spolu. Ale já vím, ale to ti řekne, teď to není možný, ale už nějakým způsobem technologicky budou chápat, jak by to do budoucna třeba šlo udělat. To záleží, jak protože už začátek kompu tehdy se lidi nedokázali představit, že by kom byl menší než místnost, protože ty transistory fungovaly úplně jinak, že jo? Dobře, ale už jako se pracovalo s nějakou elektronikou. Jasně, jasně. A už se, jako, samozřejmě, ta futuristická jako představa tam byla. Přesně, byla tam ta futuristická představa. No, viděli jste někdy, jako, jak to představovali, třeba jak bude vypadat? Jo, jasně, ale pořád si představovali, že to nebyla místnost, ale měl to v obýváku ve skříně, třeba, chápeš? No, jako čekali, že se to zmenšovat bude. Ta technologie, na to jsem vlastně chtěl navázat, že ty tam máš ten Moorův zákon, který teda není žádný samozřejmě zákon, že jo? Ale je to jeho odhad, který on řekl, že se bude exponenciálně zvyšovat ten výpočetní výkon, ale zároveň se to bude zlevňovat. Jasně. To je vlastně a zmenšovat. Což je vlastně i to, co částečně popisuješ, že kdyby si před 100 lety něco představil, nebo 150, takže jakoby by si třeba ani nedokázal představit tu technologii. To je o tom, že podle mě ten vývoj se poměrně zrychluje, proto vlastně za tak tu krátkou časovou dobu, nějakých 100 nebo 50 let, když to porovnáš s vývojem lidstva 10 000 let zpátky, tak jsme ušli jakoby za nejkratší čas největší cestu. Jo? A myslím si, že to souvisí s tímhle. Hlavně to dělá hodně, že jo, to, že máš knihy. Přesně, presi, celkově jakoby vývoj jakoby společnosti, jo, globalizace udělala strašně moc. Ty věci jakoby do toho hrajou roli, jo? Takže to je jedna věc. Co se týče toho, že si nakousnul náboženství, já k tomu mám jako specifický vztah. Já si myslím, že jsem agnostik, jo? Mm. Což si myslím, že jako nejzdravější přemýšlení nad náboženstvím. Musíš vysvětlit, co je agnostik pro lidi. To je, že nevylučuješ jakoby existenci nějakýho, dejme tomu, boha jednoho, jestli záleží teď, o jakým se bavíš náboženství, jestli Cthulhu. To nějaký, jestli to je jakoby, ano, jestli to je nějaký politeismus nebo monoteismus. Nevylučuješ nějakou existenci boha, protože vlastně ty nemůžeš dokázat, že existuje, nebo zatím to nikdo jakoby nedokázal podložitelně vědecky nějakým způsobem, nějakou vědeckou metodou, že existuje, ale zároveň nikdo nikdy nevyvrátil, že vlastně jako neexistuje. Jasně. Takže jakoby přemýšlíš nad tím tak, že nebudeš říkat a vy jste blázni, prostě vy jste všichni magoři, že takovýmhle věcem věříte, když vlastně sám ty ani sobě nemůžeš jakoby dokázat, že to nemůžeš tak třeba vůbec nemusí. Vědecky z toho vědět. Že třeba ty se třeba mýlíš, jo? Takže si myslím, že jako ten agnosticismus je jakoby jako asi nejzdravější přístup k tomuhle. Racionální, no. No, jasně. No. Mám pořád nějaký specifický vztah k tomu, nemusím jako dopodrobná si rozebírat, ale obecně by se dalo říct, že jsem jako agnostik. Co se týče věření v nějaký nadpřirozeno už a jako nějaký ezosíly a reiki a nevím, všechny tyhle věci, tam tak se za skeptika jako považuji. Jo. Protože já jsem těmhle těm věcem nikdy nevěřil. Nevěřil jsem vědmám, který čistím ty čakry, kámo. Jo, jo. Já si myslím, že ono hodně tady ty ezověci dost fungují jakoby na principu sugestce vlastní a na nějaký formě placebo. Přesně tak, psychologický hry. Protože ono ve chvíli, kdy jasně to, že ty si věříš v nějakou věc, tak není 100% úspěch, ale minimálně ti to hodně přidá jako z psychologického hlediska. Protože
je větší pravděpodobnost, když něčemu věříš, že zvládneš, takže si to povede, než když tomu absolutně nevěříš, no, protože jako pořád funguje nějaký podvědomí a tady ty psychologické věci. Když to bude říkat, zvládnu udělat tady tu věc, tak jako ty seš podvědomně víc svedený k tomu, že to zvládneš, než že to nezvládneš. Spíš takhle, placebo efekt je to, že... A to, je, to s tím všechno souvisí. Vyléčí, že? To s tím všechno souvisí. Všechno jsou, anebo, hele, to jsou všechny tyhle ty rejky, že jo? Že nad někým máváš ruku a on cítí teplo v těle, protože cítí teplo své ruky, i když se ho jako nedotýkáš. Hledání klacíkem vody. Dejme tomu. Ale Martin, ten tady bohužel teď není ale za kamerou, ale Martin říkal, že se mu to podařilo. Ale to, dobře, dostáváme se dál, pojďme zpátky k těm mimozemšťanům a k tomu našemu pohledu. Jo, jenom a třeba ještě v jedmi, tak tam je to zase, ty si pamatuješ většinou z toho sezení to, co chceš, přijímáš nějaký obecní informace, takže se děj na tebe a tak dále. Co se týče toho UFA, já, můj jakoby největší problém se všema těma případama je to, že buď to jsou to věci, které se dají nějakým způsobem vysvětlit a je to jenom o tom, jestli tomu vysvětlení chceš věřit nebo ne, to je jedna věc. Druhá věc, že často ty případy bývají hrozně absurdní. K tomu se asi jako dostaneme třeba v tom českém případě. K tomu se dostaneme velmi brzo. Víš, že prostě jako říkáš si, civilizace je na takovým úrovni nějaká mimozemská, že je schopná buď mezi jakoby mezihvězdního nebo mezigalaktického nějakého cestování a dostane se až sem, jo, řekne si, můžeme navázat kontakt nebo můžeme je pozorovat nebo cokoliv. Zase třeba, když ta civilizace je dostatečně vyspělá, chytrá, tak jí třeba dojde, že nechce jakoby se vměšovat do tvýho vývoje, takže třeba tě chce jenom z dálky pozorovat a nechce přijít a říct, my jsme tohle, tady jsou naše technologie. Případně může být poučená z toho, že k nějaký civilizaci takovýhle vztah měla, že jim technologie dala a ta civilizace nebyla dostatečně vyspělá na to, aby ty technologie zvládla a zničila se třeba a tak dále. Jo, takže třeba můžou být jenom nějaký venkovní pozorovatelé a my o nich vůbec nemusíme vědět. Pak je otázka, proč by jako přiletěla nějaká loď a honila se třeba s vrtulníkem jen tak jakože ze srandy, že prank, prostě čau, nudím se, a pak se otočila a letěla pryč, už ji nikdo nikdy neviděl. Když jsi u toho vrtulníku, nemám přečíst první věc, pojď, kterou bychom mohli. Dej ten vranos, protože jsme řekl svůj názor. Tak řekni a Honza si připraví. Já se tady zatím připravím, protože máme tady, než Radek řekne svůj názor, máme tady několik případů, jenom takový jako bodově, na který nakousnem. Máme tady dva český a nějaký zahraniční. Poslouchali jsme vlastně podcast relativně nedávno. Je to od, je v tom Klíma a ještě já někdo. Já jsem to našel, počkej, já jsem našel jste na české záhady, české, ne, české, skutečné české záhady nebo něco takového. Skutečné české záhady, je tam o tomhle díl, my jsme to v podstatě přešli, máme tady akorát vytažených pár řádků z Reflexu, aby jsme si to připomněli a neříkali tam žádný blbosti. Ale dobře, Tomáš tam řekl svůj pohled, i když vlastně skoro vůbec. Rady, prosím. Mareš a Klíma, to je. Jaký je tvůj pohled na, nebo názor? Já jsem muž extrému. Okay. Já mám rád jako H.P. Lovecraft, to znamená jakože Cthulhu a takyhle jakože věci, které, že to jsou vlastně bytosti, které jsou tak daleko od lidí, že ty vůbec nechápeš, jak oni přemýšlí, okay, a že se pohybou třeba v nějakých jistých jako čtvrtí dimenze a když se na ně koukneš, tak zmagoříš. Takže já to mám rád, jakoby já mám rád UFO z toho hlediska, že rád o tom čtu knížky. Že rád věříš těm příběhům. Akta X, jakože já se na tom jak ujíždím, já to beru spíš jako zábavu, protože z toho fyzikálního hlediska, když jsem to koukneš, cestování mezi hvězdama je strašně složitý. Je to, jakoby, když si jenom vezmete, kolik síly a úsilí, jako hlavně to úsilí a technologického takového know-how, jak se dostat na měsíc, to je strašně těžký. Dokážeš si představit, kdyby se celý svět spojil a každý stát dával třeba jakoby 50% svého HDP jenom na vesmírný mise? Co myslíš si, že bychom byli někde jako myslím, dál, že než jsme teď? Na nějaký technologický limit toho, čeho jsme schopní. To je jenom jakoby hodně wild otázka. Jakoby ale mohl bys do toho nasypat spoustu. Ale bys urychlil ten technologický vývoj trochu. To je možný. To je, nebo takhle, pořád jsi závislej na té lidské síle a na tom lidském myšlení, který jakoby do toho musí mít ten vstup, aby ty věci vymyslel, no, dali dohromady to, a tak to dále. Takže ale je otázka, jestli jakoby nalití jako hodně, hodně peněz, jestli to jako urychlí o tolik, aby se to vyplatilo. Rozhodně. Nevyplatilo, jasně, že ne, ježišmarja, ale no, jako, chápeš, jestli moment, je to přímě, moment, přímo moment uměrný, jako víc peněz. No, my zase jakoby utlačujeme Radyho a NASA vymyslela suchý zip a dalších jako x věcí, destičky keramický, který že nebudou hořet ve vesmíru, že to spadne. No jasně, jasně. Takže jako je otázka teďka. Já, jako můj názor je toho,
já to beru jako zábavu, já to neberu jako nic reálného. Mm. Já se na to koukám, jako, že kdyby se to stalo, tak by to bylo cool, ale já chci, aby ty mimozemštění byly úplní horory, jakože nejhorší věc, co se nám může stát. Já zbožňuju prostě Warhammer, kde prostě máš ty nejhorší věci, které se ti můžou stát, se ti stanou a všechno je špatný. Ne, jako já představa, jestli sem někdy nějaký mimozemštění přiletí, tak to není jako, že my s nima budeme bojovat, ale my prostě chcípnem. No, rozumíš to? Protože jestli my se technologicky nedokážeme dostat na žádnou planetu mimo našeho měsíce, což není planeta, ale měsíc, tak já nevěřím to. A to je sakra blízko. Jako. A to je sakra blízko, tak pokud někdo dokáže dojet jako... Pokud to je z téhle galaxie, to je nepravděpodobný, pokud to je z nějaký jako relativně blízký galaxie, tak už to znamená, že jsou technologicky tak daleko, že my bychom neměli nejmenší šanci. Pokud by nás chtěli prostě vymítit, tak to udělaj a my o tom dost pravděpodobně ani nebudeme vědět. Takhle, jako já si myslím, že pokud bychom brali třeba z hlediska, kdybychom se koukli na listvo jako celek a my bychom měli tu technologii, tak bychom dělali to, že přiletíme na planetu, prostě vezmeme si věci, které my potřebujeme, zlato, prostě takové věci, které my chceme, vodu. Aby se to zaplatilo. Jo, přesně, urán a takové jako věci a prostě pak bychom řekli, čau, peace, máš s tím problém, zabijeme tě, protože takhle se chováme jako my, jako lidstvo. Jako, ale my můžeme být oproti těm bytostem jakoby o dost víc hloupí a můžeme absolutně jinak vnímat emoce, můžeme jinak vnímat jakoby, jasně, ale já všechny tady ty říkám, věci. Jako, přesně, že... jak říkáš. Jako, to nastavení té společnosti. To nastavení té společnosti může být úplně jiný. Podle mě Ale podle mě je strašně naivní si myslet, že jestli někde existuje život, jo, tak když se prostě ve filmech a tak se mimozemštění, že nejenom, i kdyby vypadali trochu jinak, takže to nastavení životní stejný, že tam existují dva druhy, který spolu dělají děti a že chodí do nějaký práce a pak, že tam jsou nějaký, to je podle mě strašně jako hloupý nastavení, protože jestli existuje nějaká společnost, která je vyspělejší, tak dost pravděpodobně tohle my pro ně můžeme být jako pro nás zvířata, že jo, chápeš? Jako, tohle, že my jsme zoo. No my můžeme být zoo pro někoho. Tohle jako skvěle řešila Hvězdná brána, když vynecháš jako Asgardy a Goaldy, protože Goaldi jsou hadi a Asgardi jsou klasický šedý mužíkové, tak vlastně veškerý ty planety, které byly připojený na tu síť, tu cestovatelskou těch Hvězdných bran, tak oni to vyřešili tak, že Goaldi, což byli ty jakoby zotročovatelé, tak přišli na Zemi, jako na Tauri, tam vzali lidi, unesli je jako otroky a roznesli je na ty planety, kde jakoby oni je zotročovali dál, takže se ty pracovní sílu. Kde potřebovali pracovní sílu, takže všichni ty lidi jakoby vypadají stejně, protože ten vývoj tam probíhal, že jo, jestli to bylo ve starém Egyptě, tak je to, nevím, 5000 let třeba, nebo 4000 let, což jasně, ta civilizace by mohla dojít někam jinam, ale geneticky budou vypadat pravděpodobně jako blízko nám, takže takhle to vyřešila třeba Hvězdná brána. Ještě a to je strašně naivní pohled. Jako. To jo, tak je to v sci-fi. Já ti chci jenom říct, že moje představa je ta, že prostě přijde nejhorší věc, která se nám může stát, ještě nějaká jako dimenzionální nejhorší jako velryba, která nerozumí lidem, sežere nás a to je konec lidstva. Já chci takovýhle... Zničí planetu prostě. Přesně, tam. Kámo, já chci něco, co je tak zlý pro všechny, něco, co prostě dělat takhle, všechno je pryč. Jako proto zbožňuju Lovecraft, takový jakože věci, Warhammer 40k, pokud někdo hraje nebo zná, tak ví, o čem mluvím, že tam jsou třeba alieni, kteří jsou prostě, byli tak technologicky dopředu, že byli nesmrtelní. Teďka, jako když máš celý svůj život, tak chvíli něco děláš, tak si řekneš, ty vole, to mě nebaví. Co a teď? Začneš být horší a horší člověk. Prostě začneš nudit, kámo. A oni potom je vypustili na galaxie a začali dělat špatné věci. Yeah. Takže jakoby já chci takovýhle alieny, které jsou jakože nejhorší verze, ne ty hodný. My jsme tak chytrý, já chci ty zlý. Prostě já si představuju, že třeba nejpravděpodobnější věc, která by byla jakoby UFO, která se k nám může dostat, by bylo nějaký chytrý AI, který potřebuje jakože nějaký věci, že prostě proplouvá vesmírem. Jasně, no. A hledá moje planetu, vezme si, co z ní, co potřebuje a jede dál. Že? Jo, že to neřeší. No. Jo. Poslední myšlenka před Vranovskou přehradou. Jestli bych já chtěl něčemu víc věřit, jako nějakým dalším bytostem, který můžou být kolem nás, tak vlastně on to rady i nakous s těma příšerama, že jsou v jiných dimenzích a tak. Yeah. Představ si, že
ty žiješ ve třech dimenzích, že jo? A když se koukáš na dvoudimenzální prostor nějaký, na papír, kde je prostě jenom obdelník, tak když seš jakoby ta dvoudimenzionální bytost, tak kolem tebe se vidíš ty hranice toho obdelníku, ale nemáš jakoby možnost podívat se nahoru do té naší dimenze. A my se můžeme koukat ze zhora na ten obdelníček na tom papíře. A pro mě by bylo klidně jako přijatelný vlastně, že by byly nějaký bytosti, které by mohly být třeba jakoby čtyřdimenzionální bytosti. A vlastně oni se na nás koukají někde ze zhora z té čtvrtý dimenze, kterou my nejsme absolutně schopní si pomalu ani představit a vnímat. A můžou tady být prostě mezi náma. Ale nikdy ty je vlastně jako... A pak je to taková zase ta debata na to EZO a na tyhle věci, jestli jako třeba to, že někdo si myslel, že vidí ducha, jestli to nebyl nějaký zásah té bytosti, té čtvrtý dimenze, do té naší, jako kdyby ty si přišel a ty si plácnul do toho papíru vlastně. A v tom obdelníku by to najednou bylo viditelný, že se tam udělala prostě třeba díra nebo něco. Že jo, tak jestli tyhle ty paranormální jevy vlastně by nemohly být napojený na tohle, ale to už je takový jako, to už seš jako tinfoil head trošku. Myslíš si, že jako z krabice. Lidi, kteří věří v plochou zemi, žijou jenom ve dvou dimenzích? Ne, tak hory jdou nahoru na té plochy zemi. My si jenom myslím, že to je disk. Že? Pojďme se dostat k prvnímu příběhu, který tady máme, což je UFO nad Vranovskou přehradou. Je to incident, který se stal v roce 1987, kdy 12. července 1987 na prostějovské základně vrtulníkového pluku se rozhouká poplach, protože radary zachytí něco, co se blíží z Rakouska. Výškou i rychlostí to odpovídá sportovnímu letounu a letí takovou přímkou, že každou chvíli musí vstoupit do vzdušného prostoru Československa. Na letišti tedy startuje vrtulník MI-24 a letí k místu, kde má letoun protnout hranici, což se stane, jenže přesto, že pozemní navigace navede armádní helikoptéru až do míst, kde by měl jít navázat oční kontakt, na obloze nic není. Objekt je nicméně pořád vidět na radaru a tak dále, nic nevidí. A potom se objekt nakonec objevil nad helikoptérou, což je podle pilota důkaz, že nemohlo jít o nějaký balón, protože ta helikoptéra nasává takové množství vzduchu, že by se nad námi neudržel, což je fairway point. Ostatně jako balón ta věc nevypadá, je stříbrná a má doutníkový tvar. Jaké aero bez křídel? Podle navigátora lomeno střelce na palubě objekt odmítá se nechat zaměřit a zbysle manévruje tak, aby se nikdy nedostal do hledáčku. Takže prostě to byla nějaká jako věc. To byla loď doktora Zlouna z Austina Powersa, kámo. Prostě to vypadalo jako, jako doutník. Jo, doutník. A rozhodně ne jako dildo. A dokázal z toho hejbat jako helikoptéra. Kámo, já vím, že tohle bude znít hloupě, ale já si představuju, že co když mají mozemšťaní YouTube, a teďka jsou tam tři blbci, kteří si řekli, kámo, uděláme trip na zemi a budeme se hodit s lidma. Bude to jeli super jsme, video. Jeli jsme přes celou galaxii kvůli podpisu, kámo. Jako podle mě, já si myslím, že tohle je velmi dobrý point, který si spousta ufologů vůbec neuvědomuje, že humor může existovat napříč galaxií. Že jako, co když existuje to, že jako vem si, že ta technologie těchto lidí může být strašně dobrá. Jo, jakože dejme tomu, že tady to byly nějaký bytosti z jiné galaxie, který jako mají technologie na to, že nás nějakým způsobem zkoumají a tak dále a tak dále. Ale bylo tam pár lidí, jako jsme třeba my, kteří si řekli, ty kráso, hej, oni věří, prostě oni říkají jako mimozemšťanům UFO, věří tady prostě v nějaký nadpřirozený věci. Tak pojďme se podívat, co mají. A vzhledem k tomu, že nás nějakou dobu skenují, tak se podívali a říkají, ty vole, co by bylo fakt hloupý, kdyby prostě jako viděli. Ne, kámo, představ si, oni mají takové věci a to si dávají do pusy a kouřej to a říkají tomu doutník. Představ si, jenom si to představ, že bychom spavnuli prostě loď, která by vypadala jako doutník a jen tak se honili s jejich nejlepší technologií, což je armádní vrtulník a pak zmizeli. A udělali bychom z těch lidí úplný dementy. A někdo jako rady by řekl, kámo, to nemůžeme udělat. A ty bys řekl, je to přijde vtipný, já bych to udělal. A udělali to. A nikdo podle mě jako nepočítá s tím. Všichni se tady hádají jenom, jestli to je pravda, nebo jestli to není pravda, jestli to vymysleli. A nikdo se tady nebaví o tom,
že oni si prostě jako z nás můžou jenom dělat prdel jako a vytvářet tady záměrně tenhle chaos, jo, říkám, aby vlastně tady byli, aby tady byli lidi jako polarizovaný, protože jak nejlíp uděláš prostě jako... jako to, že to nikdo nebude věřit tomu. Tak, no, jasně. Když uděláš dva póly, uděláš jakoby ty z jedné části lidí, uděláš tin foil heads, prostě jako alobalový čepičky lidi, který věří tomu, konec je blízko a tak, a na druhou stranu uděláš, hele, já nevěřím ničemu tomu, co říkáš, ty seš blázen. Obě skupiny se o sobě myslí, že jsou blázni a oni tady mezi tím můžou dělat, co chtějí v nepozorovaném stádiu, protože vem si, jako ty UFO visibility a takhle jsou vlastně hrozně jako primitivní, protože my pořád nedokážeme vytvořit nějaký jako super efektivní štít neviditelnosti. Jako zatím. Dokážeme udělat letadlo, který není vidět na radaru, takže představovat si to, že tahle civilizace nebyla schopná... Ne, já jenom dořeknu věc. Pamatuji si to. Představit si věc, která není vidět na radaru, i když to je v roce 87 a dokážou cestovat mezi, pokud bychom nebrali v potaz to, že to je z jiný dimenze, ale že to je z jiný galaxie, tak jako hloupá. Že když by nechtěli být vidět na radaru, tak by přece na tom radaru vidět nebyli. Takže je pravděpodobnější... Otázka, jestli vědí, jak funguje radar. To je samozřejmě druhá věc. Takovou technologii se nikdy nemuseli mít, že jo? Na druhou stranu, zaregistroval se, jak teď fungujou, že jo, nebo jak... začaly ty první firmy, oni to už prodali nějaký armádě, jak začaly dělat takový ty štíty, který vlastně jakoby ty si stoupneš, představte si prostě velký plexisklo, který je třeba 2x2 metry a vy když si stoupnete za něj a jste od něj třeba 30 cm, 50 cm, tak nejste vidět z dálky, protože to sklo, není to dokonalý, není to jako perfektní obraz, ale to sklo funguje na principu, že to ohejbá to světlo takovým způsobem, že tu překážku buď vertikálně nebo horizontálně, záleží, jak tam ta překážka je, tak ji to dokáže jako obejít. Jsme tak hloupí, aby jsme si mysleli, že někdo, kdo má technologie na to, aby se dostal sem a chtěl by být neviděný, takže nedokáže ohejbat světlo pomocí něčeho takového. No, nebo nemá reálně nějakou technologii. A nebo nemá technologii, která je lepší než tohle, no, protože pokud my toho... Problém je toho, že když seš třeba tak vyspělej, to je jenom sci-fi, beru teďka sci-fi věci, jo. Okay. Když seš tak vyspělej, že třeba ani nechápeš, jak fungují, že už seš tak dávno za tou dobou, kdy jsi používal takovýhle věci, jako je radar a tak dále, si řekneš, radar? Co to meleš? Jo, no to je jo, jak takhle. Pazourek na tyči prostě, honíš mamuty, vole. To je pravda. Víš co, že nemusí ani dojít, že takovýhle věci to nemusí řešit. To je pravda, to je stejný, jako když by si šel k někomu domů a bál by se, skoukal by s termokamerou, jestli tam není člověk, který tam stojí se zbraní a nepočítal bys, že tam je past na vlky, do který by si stoupnul. No. To je pravda, to může být, to je dobrý point, to je velmi dobrý point. No každopádně... V tom podcastu právě mluvili s někým, kdo tam jako byl, kdo nechtěl být jmenovaný, který to svědectví potvrdil, že to nějakým způsobem viděl, ale nebylo to úplně tak, že by ta věc jako levitovala, spíš, že to jako lítalo. Ten člověk tam popisoval, že to vlastně jako se naháněla ta věc s helikoptérou. A helikoptéra není nejrychlejší věc na světě. Tohle se s tím nahánělo. A zrovna tady to s tím Vranovem bych spíš věřil tomu, že to mohla být nějaká technologie ze zahraničí. Tak šlo to z Rakouska, to mohla být nějaká západní věc. No. Pořád to bylo v roce 87. No. Mohl to být jakýkoliv prototyp nějakého bezpilotního letadla nebo i nějakého jenom novýho letadla s nějakou technologií, která se třeba potom jako nepoužívala, kterou nebo ji nezveřejnili, která se mohla prostě vyvíjet pro účely jako pak studený války nebo čehokoliv takového. Jenom abych zmínil jednu věc. Balóny, třeba ty spy balóny, které byly teďka nad Amerikou, to už je dávná věc. Jo? Jo, a vypadaly různě. Takže jako to může být balón, to může být tisíc věcí, které jsou ovládané na dálku. Lidi si myslí, že to jakoby drony a takové věci jsou nové věci. Ne, to už tady dlouhou dobu. Jsou to jenom věci, které se zdokonujou, ale za jako studený války tady pořád ještě byly, že jo? Bylo to jako prvotní věci, ale bylo to tady. Tady ještě dočtu jednu věc. Tady je napsaný, že historka byla původně napsaná v knize o historii 51. vrtulníkového pluku. Takže je to jako, že je tam víc nezávislých lidí, kteří něco takového viděli. Takže asi se shodneme na tom, že ta věc byla reálná. Samozřejmě mohlo se několik lidí domluvit, hej, to bude vtipný, domluvíme se, aby jsme byli zajímaví. Na druhou stranu,
víc věřím tomu, než že to byla mimozemská technologie, že to mohla být nějaká západní technologie výzvedného letounu nebo něco. Nebo to taky mohl být takový ten Mandela efekt, že viděli nějaký odlesky ty lidi, co seděli na té pláži. Ne, tady jakoby vzhledem k tomu, že to navigovala ta věž a oni zatím lítali, nevidíš tak dlouho jako ty odlesky. To je jako blbost. V krabici, kámo. To je jako blbost. Já vám řeknu z krabice. Jenom dočtu, pamatuj si, jenom dočtu tady ten... Z krabice nesmíš. Tady tu věc. Bylo to napsané v knize o historii tady toho 51. vrtulníkového pluku, potom byla rozebrána v několika dalších textech. S tím, že svědectví navigátora i pilota máme z roku 2022. Jo, takže navigátor, co seděl někde na věži, i pilot dal svědectví... To bude navigátor jako kopilot. Nebo kopilot, takže možná, jo, to asi dává smysl. Promiň. Se seznamem, který si mi dělal rozhovor, tenkrát mluvili, nechali se nahrát, ale chtěli zůstat anonymní. A máme i svědectví ze země. Nějaká postarší paní z Kostelan viděla neznámý objekt doutníkového tvaru přesně na trase objektu tady v tu dobu. Takže je to potvrzený jak ze země, tak z helikoptéru. Takže tam nějaká věc byla a je otázka co. Pro mě je hrozně těžký, tím, že to vlastně v té době nemohlo být zdokumentovaný, tak za mě je hrozně těžký tomu nějakým způsobem věřit, že to je mimozemská technologie, protože my jsme se zrovna posouvali mezi nějakou, kdy jakoby vrtulníky v roce 87, nebo obecně letecká technologie v roce 87 a teď je absolutně jiná jako na světě, nebo jako o něco posunutější. Jako na technologie uvnitř, ale... To, že oni tam to naháněli... Tak když jsou teď třeba ty zahraniční případy, který jako odtajnil Pentagon, že jak měli tu divizi, k tomu se dostaneme, tak to bylo, že se to dokázaly ty věci, všechny popisy jsou to stejný, že se dokážou pohybovat nezávisle na fyzikálních zákonech, který známe. Že to dokáže jet rychlostí na jednu stranu, kterou nejsme schopni dosáhnout a zastavit ve vteřině se zastavit na jako přesném bodě a jít na druhou stranu ve stejnou rychlostí, nebo jakoby jako absolutně, je to prostě rychlost, kterou nejsme schopní my jako nějakým způsobem zreplikovat. To, že tady to naháněli, dostaneme se k tomu, to bude další, to bude pak číst rady, ale tohle mi přijde, že mohla být... Já nevím číst. Tohle mi přijde jako věc, kterou mohla být fakt jakákoliv západní technologie, protože jestli to naháněli a naháněli to vrtulníkem a bylo to něco v doutníkovém tvaru, mohlo to být prostě letadlo nebo ta nějaký... Ta paní, který se na to ptali, ta... jim to řekla po tom, co ten příběh byl známý, nebo předtím? To tady není, jako asi by se to dalo dohledat, poslouchali jsme to v tom hodinu dlouhém podcastu, nepamatuji, že to úplně přesně. Já jsem to umíral, takže... Ano, ty nemáš rád po ty věci. Můžu už říct ten názor z krabice. Ano, prosím, řekni názor z krabice. Schrödingerův názor. Jelikož já si myslím, že tohle všechno je simulace. Jasně. Takže já ti říkám, že někdo spavnul dementní objekt na map editoru, vole. Nějaký vůk, který, no kámo, vždycky nějaký vůk, který si hraje s map editorem, nějaký nováček, který ho vzali, spavnuje prostě objekt a řekne, do hajzlu, jak to mám dát pryč a teďka s tou myší. Ne, oni se zatím honí. Já ti říkám, že to bylo takhle. Tomu bych věřil. Já bych tomu taky věřil. Jako když budeme pokračovat v teorii, že žijeme v simulaci, tak tohle je jasný vysvětlení. Protože vem si, že jako na světě existuje spoustu realit, že třeba jako co když hraješ, založíš si nový svět ve hře Sims 4 a ty postavy, které tam jsou, mají reální city a žijou reální životy a ty jim tam jsi schopný dělat takovýhle nadpřirozený věci a oni tam pak založí podcast a povídají si o tom. Ten Sims 4 svět běží jenom, když zapneš tu hru, jako já. No to jo, ale oni to neví. My taky možná běžíme jenom, když někdo nás jako zapne, ale ty nevíš, kdy to je. Ty si neuvědomuješ to přerušení toho času. To jako já, no. Takže ale ne, dobře, to už se dostáváme do velkého sci-fi. Do podcastu. Včera mi někdo, byl jsem v bazénu a někdo mi dal, proč mu žebříka, musí čo, nic zmizel. Tohle si myslím, že může být technologie z tohohle světa, že se to dá jako vysvětlit. Z toho zpětného hlediska nevím, protože důležitá věc, jako vždycky, když má armáda nějakou technologii, tak to, že jí má, neznamená, že je odtajněná hned. No, jasně. Ta technologie může být používaná několik desítek let a až potom může být odtajněná. Tohle mohl být jakýkoliv, mohlo to být pilotní letadlo, který nebylo v té době odtajněný, který nebylo takhle jako vypadající. Mohl to být dron nějaký prvotní, který mohl být odtajněný o 20 let později, o 30 let později, nebo jako jenom ta technologie z něj mohla být, jakože to začali dát, jakože hele, tohle je teď daný.
Protože přece jenom armáda investuje do věcí, které jsou cool, které nutně nemusí dávat veřejnosti, protože nemají nejmenší důvod to dávat veřejnosti. No takhle, hodně lidí třeba, když začínali drony, první lítat, tak si mysleli, že to je UFO, že jo? Takže jako... Jako jenom vem si, už jenom jako ty bezpilotní drony v té době, kdy začaly, kdy třeba DJI vydal první jako consumer dron, tak jak to bylo vlastně hrozně hustý, že ty máš lítající věc, co se dokáže sama balancovat, ty dokážeš ovládat přes ten ovladač, dokáže se vzdálet kilometr nebo něco, prostě no, ty první možná méně nebo něco, ale stejně. A tahle celá věc stála pár desítek tisíc korun. A armáda, která vyvíjí milion, jako dává miliony jako a miliony do... Miliardy. Dobře, jako záleží, jak která armáda samozřejmě. A dobře, americká armáda, která dává miliardy korun do vývoje a jejich budžety jsou nesmyslný, tak takovýhle drony mohly mít už jako o dost víc dávno, než to napadlo někoho dělat. Takže já si myslím, že tohle mohla být úplně v klidu armádní věc, která prostě byla ze západu a špehovala, protože jako přiletělo to od Rakouska a pak to letělo na Slovensko, Maďarsko a v Maďarsku se to pak jakoby ztratilo a vrátilo se to zpátky do Rakouska. Což, hej, je takový jako, pojďme špehovat prostě sovětský svaz. Východní blok. Východní blok, no dobře, ne sovětský svaz, nechceme nikoho zase ofendovat, ale... Jakoby Maďarsko, Slovensko, Československo, sovětský svaz úplně není. No. Já vím, ale tak jako byli jsme pořád okupovaný. Jako... Byli jsme satelit sovětský. Byli jsme satelit, no, pořád to bylo prostě, že jsme byli... To je je problém. On se to nelíbilo. No, nebyli jsme se měli dobře. Vlastně. Nebyli jsme Sovětská republika. No. No nic, můžeme se dostat k dalšímu případu, který je o něco novější. To se stalo v roce 91. Jmenuje se Mily čínské koule. Zdroj je opět Reflex. Jak se to jmenuje? No je to nadpis na Reflexu. Jako. Pro české UFO fajnšmekry je ale samozřejmě největší lahůdkou léto roku 91 v městečku Miličín na pomezí středních a jižních Čech. Podívej se prosím tě, co je u toho jako nějaký velký město, abychom věděli. Můžeme když tak udělat video, že jedeme do Miličína a scháníme obyvatele, kteří to zažili. Kdykoliv v knize nebo na internetu čtu o Miličíně, mrazí mě a nevím, jestli by z toho byla fantastická komedie nebo fantastický horor. Pokud nejste seznámeni s miličínskými koulemi, tak krátké shrnutí. 12. července 91 se nad obcí Miličín začal objevovat svítící kulatý objekt. Koule, jak tomu místní říkají. Když o tom mluví. Tahle koule způsobila dost pozdvižení a dost paniky. Objevovala se náhodně, tiše se nesla za lidmi a děsila je k smrti. Údajně ji viděli stovky svědků a promluvilo jenom pár lidí. Podle všeho i proto, že místní farář poradil svým ovečkám, že se jedná o boží zázrak a měli by o něm pomlčet. Bůh se stoupil zrovna v Miličíně, to je krása. Svědectví jdou, boží cesty ale... jsou nevyspytatelné. Přesně, je to pravda, jako... Svědectví jdou ale mnohem dál. Zaprvé několik lidí vypovědělo, že v koulích viděli obrysy postav. V některých případech dokonce postavy opustily kouly, ať už to bylo cokoliv. Procházeli se po střeše prázdné chalupy a něco opravovali. Zanechávali po sobě velké čtyřprsté stopy v bahně. Jednoho pána koule uhranula natolik, že za ní vyrazil do tmy. Přestože ho sousedi volali naspět a vrátil se později a zmatený. Další člověk hlásí časovou ztrátu. A jedna paní pak, že za ní postavy přišly domů a odešla až poté, co křičela, plakala a hlasitě se modlila. Incident Miličín je, jako byste vzali všechna možná blízká setkání od prvního po čtvrtý druh, zabil je do jedné noci a vypustili na nic netušící český městys. Otázka je něco z toho pravda? Ne. Já jsem takový ten zapálený fanoušek skeptik. Míněno o všech věcech tohoto typu strašně rád čtu a píšu, ale má racionalita mi nedovolí, abych 99% těch případů a výpovědi věřil. S Miličínem... No, to už je... To se mi nedotis. Dobře, takže to tohle... Jedna věta jenom. Tohle je Miličín. Takže mimozemštěni přiletěli v zorbingových koulích, opravili díru ve střeše na chalupě, protože to viděli ze zhora, že tam má díru a říkali, tyva, chudák je mu tam zatejká. A pak zase letěli pryč. Tady je ten angle toho youtuberství a ty to nevidíš prostě. Podle mě... Jeli jsme přes celou galaxii, aby jsme opravili střechu. Střechu, jo, kámo. Ne, dobře, ale jako promiň, čím to je jiný od videa, jeli jsme přes celou Českou republiku, aby jsme se týpkovi podepsali jako na stěnu. Vem si, kdyby, tohle je už jenom jako malý krůček od toho, že někdo nás bude psát
představ si situaci, že týpek třeba každý rok bude mít svůj dům, jo, a každý den bude dávat lepítko na ten dům, dokud nepřijedu já. A vem si, že my bychom si jednou řekli, ty kráso, co kdyby jsme tam přijeli a celý ten dům posprejovali a řekli, tohle bylo UFO a jeli jsme pryč. A chápeš, pro jakýkoliv člověka... ty UFO, ne? Ne, o to nejde, ale jakýkoliv člověk, který se narodil před 30 lety, už jenom na to, že přejedeme za někým a podepíšu se mu na zeď a pojedu zpátky a spousta lidí řekne, wow, to je vtipný, se řekne, vy jste absolutní dementi, jako proč byste něco takového dělali? Co je na tom zajímavého, ne? Co je na tom zajímavého, to není humor. Co když tohle je intergalaktický humor a ty psi se strašně, ale strašně spálili jako největším, prostě jako představ si OG prostě astrokuš. OG astrohomota. Hitli to a řekli si, kámo, víš, jak existují ty věci na zemi, jak se hejbou, chodí do práce. Pojď si vybrat místo, kde jich je třeba 100, opravíme jejich primitivní přístřešek a poletíme zpátky. A já bych ti na to řekl, nastartuj náš nejvíc vintage povoz, tak jako my tady jezdíme, a kámo. A jeli by doutníkem, no. Chápeš, my jezdíme v maluchu a oni by vzali něco, co se používalo třeba před 1000 lety, jo, úplně prostě jako talíř prostě, nebo doutník a řekli si, kámo, můj prapředek, jako tady na té flešce, v tom žije a dokáže to ovládat. Takhle by se tam napojil a řekl, potřebujem na zem. Co byste tam dělali, když tam jsou primitivní zvířata? Chceme jim opravovat střechy. A on by řekl, OK. A prostě letěli by s orbingovou koulí, kterou používali prostě jako třeba před milionem let. Přistáli by a vzali by si starý, jako starý avatary, který mají prostě prsty a tady ty věci. Udělali by tam schválně stopy a odletěli by a řekli by, kámo, všichni v té vesnici budou teď blázni. Všichni, nikdo jim nebude věřit. Nikdo. Dali to na intragalický TikTok, kámo, že? Jako, my si podle mě většina těch jako lidí... 48 hodin rozvážím fanouškům merch, kámo. A prostě by přivezli by zorbingou kouli. Kámo, za 24 hodin navštívím 24 primitivních zemí na celém světě. Planet, jo. 24 planet na celý galaxii, prostě, nebo na tady tom souboru galaxií, chápeš? A nahraje to. A ty kritici, ty starý jako lidi z té galaxie si řeknou, ta mladá generace, co je v posledním milionu let, to je fakt hrozný, prostě baví se takovejma věcma, místo toho, aby tady pracovali na poznávání šestý dimenze, vole, tak tady jezdí za primitivní civilizací. Takhle bych si chtěl taky vydělávat, vole, nic nedělej. To není práce, říkám, vole. Nikdo nad tím takhle nepřemýšlel, dokud se nepřišel já a Honza a řekl si, youtuberství, kámo, co když to je tam taky. No. Já bych, víš, co je můj sen, jakože teď když jako odbočíme od tady těch reálných věcí. No. Jedna věc je, co se samozřejmě jakoby z hlediska toho pozorování dostane veřejně, protože samozřejmě spousta těch věcí jsou spekulace a tak dále a tak dále. Někdy to je, že jako v tom dokumentu, na který se spousta lidí ptali, byl to The Phenomenon, tak se na to spousta lidí ptalo, kde tam byla, že jo, i jako ty některé svědectví, kde přišla vláda a zakázala jim to, nebo to pozměnili. Mě by fakt jako zajímalo, k tomu nikdy na to nedostaneš odpověď, protože to nejde, pokud nebudeš takový jakoby vládní čin. V Čechách kdokoliv ve vládě podle mě nemá o žádný informace navíc než my. Ale v nějaký jako fakt světový velmoci, ať už jako v Americe nebo třeba v Číně, nebo v Rusku, mít jakoby ten nejvyšší přístup tady k těm tajným věcem z hlediska toho mimozemského výzkumu. Protože to je podle mě jediný místo, který může být fakt jako zajímavý, kde jsou věci, které jsou jenom jakoby podložené nějakým výzkumem, kde na to mají budget a kde můžou rozhodnout o tom, co vlastně jakoby podpoří v tom, že ty seš tinfoilhead a tohle je blbost, anebo co jako pustíš, protože už to vidělo moc lidí, jako nějaký tady ty, co Pentagon třeba pustil, že jo, k tomu se dostaneme, to tam má rady. To je třeba věc, která by mě zajímala, protože Amerika zřídila pro tady to i jako část, jako oficiální vládní. Ty tam máš napsaný i ten název. Projekt Blue Book. Blue Book. Blue Book. Modrá knížka. Blue Book.
který vlastně... Blue Effect. Co? Který to jako to zkoumá. Je a to je třeba upřímně věc, jako vidět ty přísetajné věci, to by mě jako hrozně zajímalo. Myslím si, že žijeme v simulaci. Myslím si, že žijeme v simulaci a prostě dokážeš se dostat ke všemu. Myslím si, že kdybychom byli jako youtubeři v Americe a fili bychom s americkým prezidentem, že by to bylo o něco jednodušší, ale takhle se bojím, že se k tomu nedokážu úplně dostat. Moment. Wake up, Joe Biden. Tam je problém toho, že když americká armáda není úplně jakože otevřená tady těm věcem. Oni mají svůj ekosystém a nikdo toho nebude prostě spát svoje ruce. Jo, když mi řekne, že za někoho mám zautočit, protože tam je něco, co potřebujeme, zemní plyn, ropa, blablabla, tak to udělám, protože... Diamanty, jakoby, krvavý diamanty. Jasně, krvavý diamanty, je to jedno. Tak to udělám, protože válka je super, vyděláme všichni prachy. To, že umře nějaký pár lidí, ježíš, no tak, co se stane, nás to nezajímá, že jo. Ale americká armáda je strašně jakoby tajnůstkářská, že jo, to samý všechny ty agentury. Vem si, že tady dlouho, jak byla ta teorie o NSA, že tady odposlouchávají lidi, pokud jsou tady starší lidi, tak si mám to, že to byla fakt číslo jedna teorie, kde všichni to slyšeli a říkali, to je blbost, kámo, to by amici nikdy neudělali. A pak přišel Snowden, vole. Přesně, pak přišel Snowden a řekl, udělali to. Tak zase by byli blbí, kdyby to nedělali. Takže jako, na to ty technologie a kapacitu mají, že? Tady to jako otajnění může přijít nějaký whistleblower nebo někdo, nebo za 50 let to otajnění a řeknou, tady máme nějaký výzkum, tady je to, co jsme našli, že buď to existují, neexistují, nebo jsou tady věci, které prostě neumíme vysvětlit. Ani za těch 50 let to prostě nejde vysvětlit. Nevíme jak, co se stalo jak. Jakože, teď otázka, jakože jestli je něco takovýhleho, většina jenom Amerika má nějaký protokol proti těm ufounům a to je jako oficiální jediná země, mám pocit. Možná jakože jak se jmenuje, na to má nějaký taky protokoly, ale to je kvůli amíku. Mně přišlo hrozně zajímavý to, jak jsme už tady probídali, to nemusíme probídat znovu. V tom období té studené války, co přesně bylo popsané v tom Phenomenon dokumentu, kde obě dvě strany měly v relativně krátký období od jako co působilo jako nějaká jiná civilizace nebo technologie, která je odrazovala od prostě jakoby používání jaderných zbraní. To je věc, která mi přišla jako hrozně zajímavá a vlastně mi dávala hrozný smysl, protože já bych klidně věřil i k tomu, že pro třeba jako nějakou mimozemskou civilizaci, která s náma třeba může být, nemusí být nutně v kontaktu, ale může zemi k nějaký věci používat. Můžou tady získávat něco, co pro nás třeba je absolutně bezcenný, nebo to neumíme zatím definovat, nebo to nedokážeme využít a chápeš, jakoukoliv věc, která pro ně může být zajímavá, nebo dobrá, nebo použitelná. A věřil bych tomu, že v jejich zájmu, pokud by tady něco takového bylo, mohlo být, že obou stranám vlastně jako nějakým způsobem se snažili pomoc k tomu, jakýmkoliv způsobem, aby se nepoužili jaderný zbraně, protože by třeba ta věc, o kterou tady mají zájem, byla znehodnocená. Že to, oni to v tom dokumentu vysvětlovali trochu z hlediska lidstva jako pokrytecky, že nechtěli, aby jsme se vyhubili. Na druhou stranu, já si myslím, že oni podle mě nás jako lidi mohli mít vlastně úplně u zadku, ale mohlo jít o to, že třeba něco, co oni můžou získávat z půdy, protože tam v tom dokumentu, v tom Phenomenon bylo i, že vlastně jeden z těch pozorování, kdy vlastně viděli nějakou tu loď vesmírnou, která něco extrahovala z půdy, že vlastně to bylo nad nějakou zemí, kde potom, když udělali rozbor, tak tam něco chybělo, prostě, že to nebylo, jako kdyby dělal nějaký scan. Je možný, že můžou prostě tady mít něco, co je pro ně zajímavý, pro jakoukoliv jejich technologii. A mohlo se to třeba tou jadernou válkou znehodnotit a tím pádem v jejich zájmu bylo vlastně, hej,
nemuseli byste se tady úplně jako... A nebo by to bylo jako, když se snaží zachránit ohrožený... A nebo nějaký výzat. A nebo, kámo, nebo... To mě taky napadlo. A nebo to mohla být věc, kterou vůbec nemusíme chápat a mohlo to poškodit něco, čemu absolutně nerozumíme, co není v našem chápání. A nebo to mohlo být tak primitivní, jako když my se snažíme zachránit prostě jako pandy no, tak a snažíme se je vyhubit a pandy absolutně nechápu, jestli jsou v zoo, nebo jestli jsou tady a někdo se o ně stará. Protože lidstvo, jakože my jako lidi, když se tak jsme strašně destruktivní druh živočicha. To... Jakože nejvíc destruktivní na Dobrave. Zemi jsme my. My ničíme všechno, na co jako přijde. Je to tak? A představ si, že jako my začali na to koukají a říkají, ty vole, kámo, to už je asi šestá země, kde se ty idioti zabili prostě. Musíme už fakt něco udělat. To jsou takový loupáci, ty vole. Jo. Dostanou jaderní zbraně a začnou je používat. Co si myslíš, že se stane s tou zemí, ty vole? Prostě všichni chcípnou. Takže jako to mohli zmášnout. Ne, zákaz. Zákaz, žádný jaderní zbraně. Ne. Co se podle vás stalo v Tunguse? Kde? Tunguska, neznáte? Na Sibiři? To je podle mě 1908, je to ještě předtím, než jakoby Oppenheimer a lidi kolem něj. Jo, jak našel ten kráter. No právě, že on kráter to ani neudělalo, podle mě. Že předtím, než byla jakoby oficiálně vyvinutá jaderná zbraň. Jasně. Můžeš to najít a přečíst to? Tak já si to pamatuju tak nějak. Okay. Tak bylo, myslím si, že 1908 byla Tunguska jakoby incident, což je někde v Rusku, podle mě někde na Sibiři. Kdy tam byl obří výbuch, bylo, já nevím, to bylo, myslím si, že to bylo 180krát silnější než schozená bomba na Hirošimu. Okay. A že to, nevím, že to prostě polámalo třeba jako 80 milionů stromů nebo něco takového, že fakt úplně obrovský jakoby rádius, že to vytřískalo okna prostě ve městech, které byly desítky, pomalu stovky kilometrů jako daleko, ten shockwave. A že se vlastně jakoby neví moc, co to bylo, protože to byl prostě random výbuch. A udělalo to kráter. Nenechalo, no, že to neudělalo kráter. Neudělalo to kráter. No a jakoby, asi, jakoby nejvíc konspirační fan, jakoby teorie, co se stalo, bylo to, že Nikola Tesla v té době měl Vardenclyffskou věž a experimentoval s bezdrátovým přenosem elektrické energie. A že tam je taková věc, že já nevím, co je na tom úplně 100% pravdy, navíc teď teda ještě čtu jakoby takovou fanfikci z alternativní historie o Teslovi, takže jakoby tam je to ještě rozebíraný víc jako Ridicles, ale jakoby údajně Tesla měl nějakou zbraň, která byla schopná jakoby masový destrukce elektřinou a nabízel to americký vládě s tím, že řekl, tady to je, já vám to můžu jakoby dát, samozřejmě nedal ty plány, jenom řekl, hele, já to mám, ale musíte mi zaručit, že to použijete jenom pro obranný účely. A jakoby americká vláda ho i vyignorovala, že si myslel, že to je jako píčovina, tak řekli, hele, ne, to prostě jako nezájem, prezident to jako vyignoroval a oni právě řešej, že buď to mohl prodat jiným vládám, mohl to nabídnout jakoby jiným vládám na světě, když Američani mu řekli, jako nebo to neměli zájem, že to mohl dát třeba Rusákům, oni to mohli jakoby vyzkoušet a mohli to střelit někde do té Sibiře, případně, že on to chtěl jako otestovat nějakým způsobem, nebo chtěl ukázat, že je toho schopnej, tak to poslal někam do prázdného místa na Sibiři, kde věděl, že nikoho jako nezabije a že to jako vyzkouší, že prostě poslal skrz atmosféru jakoby strašně velký množství vysokonapěťový energie, jakoby elektrický, která dopadla na to jedno místo a tam to udělal tenhle ten výbuch, ale logicky to neudělalo kráter. Jo. Já vím, ale když by něco takového bylo možné, nebyla by to nějaká vláda už schopná zreplikovat pro použití... Těžko říct, jako... podle mě od Tesly se nikdo úplně moc nesnažil o nějaký bezdrátový přenos takovejhle. Jakoby on měl takhle, takovou tu vizi. Musíš chápat, že Nikola Tesla byl úplnej magor. No. Ten týpek, jakoby on byl genius, ale byl magor, byl úplně přemýšlel trošičku jinak. On se třeba bavil s holubama a takovýhle věci, jakože ten týpek byl někde jinde, jo? Že on, chápu proč, protože on přijel... Byl z tohohle světa? To jo, to jsem myslím, že... Jako je dokázaný, že se narodil, je dokázaný, kde žil celý svůj život, ale prostě ten týpek byl trošičku mentálně někde jinde. Vymyslel strašně jako chytrý věc, díky němu teďka funguje
jak se tomu říká, AC-DC, DC-AC. Střídavý proud. No ale všechny elektromotory, že jo, všechno to je vlastně Tesla. Ale jakoby řeší se tohle na konci života, pak už je jenom ovocný šťávy a med a byl zavřený v hotovém pokoji, pak tam umřel. A když umřel, údajně teda, jestli ho někdo neukrad někam, nebo nevím, tak do tohoto pokoje přišla FBI a všechno zabavili. Jo. Všechny jeho zápisky a všechno, okamžitě. Že se to nikam nedostalo. Jo, a už to stopila FBI, že ho oni ho jako na konci života vlastně sledovali, možná i kvůli tomuhle. Ale jako řešej, že buď to vlastně, jestli někdo tu technologii neukrad, nebo jestli ji nedal nějaký jiný vládě, oni to nevyzkoušeli. Co jsem slyšel naposledy, tak jakoby teorie je, co vypočítali nějaký moskevský univerzitě nebo kde, že přišel do atmosféry asteroid, ale byl v hrozně nízkém úhlu, takže jakoby on se ohřál v té atmosféře, jakoby rozhavil se prostě strašně a jak, když byl v nějaký výšce nad zemí, tak jak už je hustá ta atmosféra, tak se jakoby odrazil zpátky, jakoby, že se deflektnul jakoby od té země, že to udělalo obrovský jakoby shockwave, obrovskou jakoby rázovou vlnu a jakoby teplo a všechno, ale ten asteroid se odrazil zpátky, takže to neudělalo kráter. Jo? Ale teď je otázka, kde je vysvětlení. Někdo viděl, jako minimálně. Může to být, protože tam jde o to, že Tesla v té době experimentoval, on měl takovou tu představu, že může napájet prostě města bezdrátově z věží a takovýhle věci. Jo? On byl genius, ale byl trošku šáhlej. A že on měl nějakýho známýho, který byl zrovna na nějaký polární expedici nebo co, snažili se dojít na severní pól a byli někde v tom Rusku, někde na té Sibiři. A on mu údajně jakoby telegrafem poslal zprávu, že hej, zkusím poslat energii jakoby na nějaký to místo, zatelegrafuj mu zpátky, jestli to tam bude. A nic se nestalo, takže on mu zatelegrafoval, hele, prostě nic se nestalo, nic jsem neviděl. A je jakože možnost, že on to jako vlastně podělal, poslal to někam jinam. Že se jako netrefil, jo, nebo něco takového. A to je takové jako tinfoil hat vlastně jako teorie, že vlastně to klidně mohli být ufoni, že jo? Mohlo se něco stát, mohli tady něco testovat, ale zároveň ta věc, kterou jsme si mohli udělat my sami, mohli testovat prostě nějakou zbraň i samotní Rusové třeba nebo někdo. Zase, ale je to rok 1908, to je pořád carský Rusko, no to nejsou ani bolševici. Je to daleko před tím, než byla oficiálně vynalezena. Já mi zajímavý, že to neudělal žádný kráter. Ale neudělal, to je jako na tom to nejzvláštější. Udělalo to kráter a bylo to o síle, já nevím, kolik to bylo, kolik to je, 15 megatun nebo něco, já nevím kolik, prostě 180krát Hirošima, to je strašně moc. To je jako fakt silná bomba. Ale co to bylo? Proč najednou jen tak něco vybouchlo na Sibiři, ale vlastně jako to nenechalo kráter, jenom to pokácalo stromy a vymlátilo to okna? Byly to moje prdy. Jako takhle, znáš, je hodně divných příběhů. Znáš ten příběh o té nejvíc toxický ženský? Ne. Taky měla prdy. Cash by. Měla rakovinu. Aha, okay. Dobře, těsně vedle. Těsně vedle. No a... Konečníku. Nepamatuji si, čeho to bylo, ale ona prostě přijela do nemocnice a říkala, že je strašně blbě, a oni se jí ptali, co vám je, a že má rakovinu. Dali jí masku, že jo? Uh-huh. Ona se začala dusit a umřela a chtěli jí obnovit srdce. Dávali asi 3 nebo 4 šoky. A potom začala, jakoby, nejdřív smrdělo z držky jako česnek. Mm-hmm. A potom začal být všem lidem kolem strašně špatně. No a oni, jako, nikdo nevěděl, co se děje. Jakože nenašli nic, jako žádný toxický látky, strašně dlouhou dobu. A pak přišel týpek, který to začal zkoumat. A tam bylo DHSO. Co to je za látku? Koukni se, prosím tě. DHSO? Jo. Najdu. Co je D? Draslík je K, ne? Dusík. Ne, to je N. Co je D? D není nic. Ne? Já si teďka nepamatuju. Nějaká takovéhle látka. Že tam máš prostě, že to bylo dřív remedy. Dihydrazide sulfoxide. Aha. A používalo se to právě jako na klouby a na různý věci. Že to bylo jako, že to používalo třeba... To máš jako, tady se používají na klouby, jak se to jmenuje, ta koňská mas? Nebo... Želatina ta pro koně, no já no, vím, co myslíš. No a takové věci, podobné věci se používaly. No, no. A bylo, to bylo nějak v 80. a 90. tak bylo to, že to jakoby pomáhá proti rakovině. Aha, ok. Bullshit. Mm-hmm. Prostě to prodávali jako různý báby, takové lidi, že jo.
A ona to používala, protože jako ona neměla prostě prachy, takže a měla rakovinu, takže chtěla žít. A spala to do sebe. Spala to do sebe. A teorie je, že když to pak nějak uděláš na třetí nebo na čtvrtou, že se z toho stane biologická zbraň. Jo, takhle. Že se to stalo uvnitř ní. Jo. Že jo. Tam toho měla tolik, protože po měsíci, kdy to potom otevřeli, tak tam pořád měla nehorázně jako moc toho v sobě. A že tím šokem, jak dostala, že do plic, jo, takhle, že proběhla ta chemická reakce. A že mohlo uniknout biologická zbraň. Pak jsou jako různý teorie, co se jako sakra děje. Okay. Je o tom dobrý video Most Toxic Lady in History. Takže jako, nebo to mohli být mzemštěn, který chtěl jako udělat prank. Co máš na těch papírech, Rady? Chceš nejdřív Pentagon tak nebo mi to blubu? Mám číst nebo budeš číst? Já nevím číst. Jak neumíš číst, Rady? Já nevím číst, vole. Já i v jeho videích musím všechno číst. Počkej, fakt? No jasně. Jo, tak jo. Ale už jsem nalitej, pánové, tak sorry. Já, no počkej, ty máš teprve první pivíčko, Tomáši. Chtěl to druhý, kde to druhý? Už tě ho hodit, nebo já tě, jo, právě. Já radši ho podáme. Furt je studený. Tenhle díl mě zatím baví, musím říct, pánové. Takhle bychom to měli dělat častěji. To ano, já se taky bavím. Blablabla. Tady je spousta zbytečných informací, Rady. Tak chceš udělat ten blub? Podle Scotta Breje, zástupce ředitele námořní rozvědky, se počet hlášení UAP, což je v podstatě UFO, ale je to aktuálnější označení, zvýšil na přibližně 400, což je výrazný nárůst oproti 144 hlášení z let 2004 až 2021, která byla prezentována v nějakých zprávě. Vědci zachytili údajně podivný signály z vesmíru, mířící k Zemi a jsou relativně blízko. Bray se domnívá, že mnoho z nově zveřejněných svědectví jsou ve skutečnosti pouze ta předešlá, založená na vyprávění druhých, což vede k přesvědčení, že nových svědectví bude v budoucnu méně. OK. Na úterní slyšení zopakoval loňský závěr. Hele, tady se píše o tom, že moc UFO není, ale tak nevím, co jsi to vymyslel. Hele. Co jsi to připravil, Rady? Na planoucí meteory v pozemské atmosféře jsme zvyklí. Ohnivá koule z roku 2014 se však od nich liší tím, že mohlo jít o první mezihvězdný objekt, který se dostal tak blízko k Zemi. USA zveřejnili tajná data týkající se záhadné exploze nad Papuou Novou Gvineou. Chceme vědět, co je tam venku, stejně jako to chcete vědět vy, řekl nejvyšší představitel zpravodajských služeb Pentagonu. Pentagon zřizuje úřad, který má zrychlit identifikaci dosud neznámých nebo neidentifikovaných vzdušných objektů metodickým, logickým a standardizovaným způsobem. Vláda konečně vyslyšela veřejnost. Stále větší zájem o UFO a UAP v hlavním proudu vyvolali v posledních letech úniky kdysi utajovaných videozáznamů a zveřejnění záběrů z vlastních setkání pilotů námořnictva. Na úterním slyšení představitelé obrany přehráli tři klipy, aby pomohli vysvětlit, jak krátké mohou být zdánlivě nevysvětlitelné letecké incidenty, které je taktéž, kámo, já jsem nalit, já to nemůžu číst, takže je velmi obtížné určit, co na videích skutečně je. Toto tvrzení následně demonstroval na konkrétním příkladu. To je pro tebe, abys někoho měl... Pseudověda. No... NASA je skeptická. Rady, tohle je článek o tom, že žádný UFO neexistuje. Co jsi to připravil? Že, oni jsou skeptický. Pozor, že je tady spoustu věcí, které nemůžeme vysvětlit. To je pravda. No jasně. Je nějaká část, ale prostě pořád nevíme, co se děje. Většinu těch věcí můžeš nějak vysvětlit, že to je nějaký jev, může to být lightning, může to být, já nevím, nějaký meteorit a tak dále, a tak dále. Kulový blesk. 100 000 věcí. Já byl jako pro tebe, ty jsi to chtěl. Já nevím, nevím. Ty jsi mi říkal a to vytisknu. No to jsi to našel, já. Ale ty jsi to přečet snad předtím, přečet? Ne? No ale on si to četl se mnou a řekl, že to vytisknu, tak jsem to vytisknu. Já jsem to nečet, já jsem jenom koukal, jak to tiskne. Hele, můžu trochu odbočit. Jo. Aby jsme odlehčili tady to téma. Nevím, jestli jste měli nějaký... Kadění jako... na záchodě. Ne, to nebylo to odlehčení. Proč Tomáši... Proč pokaždý, když si dáš sklenku alkoholu? Ne, tak řekl jsem odlehčit. Ale pokaždý prostě. Můžu říct to historiku. Ne, můžu, já bych se rád vrátil k tomu tématu. Moje setkání s nějakou jako věcí, kterou jsem nedokázal vysvětlit. Okay. Až do té doby, než jsem ji vysvětlit dokázal. Byl letní večer, seděl jsem na terase u našich. Byl máj. Lásky čas.
Seděl jsem na terásce, popíjel jsem, rumí grilloval jsem, prostě jako to období korony, kdy jako se nikam nesmělo, takže jsem byl doma a chodil jsem jako hodně k našim a tam jsem čiloval. A sedíme prostě jako na terase, stali jsme si zrovna jako s kámošem, který bydlí kousek ode mě, s Honzou, co má myčku tady. Zdravíme Honzu, ahoj, jestli to posloucháš, nechci říkat tvoje příjmení, abych ti tady nedoxoval. Ale nějak jsme si zrovna psali a teď jako sedíme. Byl to s ním zajímavý hovor. A já... byl to dobrý hovor, kámo. A sedím a teď jako... Už jsem měl nějakou tu skleničku, jo. A teď koukám na oblohu a najednou jedna tečka, druhá tečka, třetí tečka a normálně pruh. Plynul zase uteček prostě, jako který takhle letěl. A já jenom říkám, tati, prosím tě, já nevím, jestli jsem měl moc sklenek alkoholu, anebo jestli to vidíš taky. On se úplně otočil a teď úplně. Moment, tak to musí je vyfotit, jinak nám to nikdo nebude věřit. A tak šel si dovnitř pro telefon a to a já píšu jako tomu Honzovi a říkám, Honzo, vidíš to? A on, zrovna se na to koukám ze zahrady. A teď úplně ten moment, jakože... Co to sakra je? No, samozřejmě žijeme v době internetu a ověřování informací trvá tak 5 vteřin, takže když jsem to zadal, že vidím divné věci na obloze, tak mi to asi tak za 5 vteřin vyhodilo, že Elon zrovna vysílal další část Starlinku, že jo, na oblohu. Ale zjistil jsem, že to je prostě Starlink. Ale počkej, jakoby, já nevím, jestli jsi to viděl někdy, jako naživo. Já ti to můžu pustit, můžeš to tady klidně nastřihnout. Oni jsou videa na internetu. To fakt vypadá jako hodně divně. Když to vidíš jako úplně bez kontextu, že nevidí, jakoby, že o tom nevíš, co to je, jak to má jako vypadat a tak, tak je to minimálně hodně divný, když to vidíš a dokáže tě to jako... překvapit, ale v podstatě jakoby z ničeho nic, takhle to vypadá. Jo, jasně. Takhle to vypadá, to když už to jde za sebou. Ale my jsme jakoby teď už v podstatě, jakoby, že to můžeš opřít, nebo v pozdějším stádiu. Ale my jsme to viděli tak, že to bylo o dost níž, protože to byl zrovna den, kdy on to vypouštěl a to bylo jako ještě o dost dál za sebou, že to nenabralo tu rychlost, protože ono to běží nahoru, pak se trochu zpomalí, pak že ho se dorovnají do těch pozic a bylo jedna a teď za pár vteřin druhá, a byly úplně stejně rychlý a prostě bylo třeba 2 minuty, jsi to viděl, jak to tam takhle lítá a najednou to všechno zmizelo. A ty si úplně říkáš, ty kráso, co jsem to právě teď viděl. Ale samozřejmě v dnešní době takhle satelitu, vzniká hodně UFO pozorování. V dnešní době, jako když jsou satelity a tak je o dost jednodušší tady ty jevy, jako, že, jako ty balóny meteorologický a tak dále. Od jaký doby jsou tyhle ty UFO pozorování? Od 50. let třeba? To jo, to je ale, doba satelitů. Ale jedna věc je, když vidíš světýlko na obloze a druhá věc je, když vidíš něco, co vypadá jako, co je v relativní blízkosti, co se hejbe v nějakým jako rádiusu třeba kilometru. To už je trochu divný. Dobrý, ale většina těch svědectví z Ameriky, kde mohli vidět nějaké vypouštění nějakého satelitu. A když jsme u těch vlastně kulovitých věcí, jedno z těch videí, který teď běhá po internetu, že Pentagon odtajnil, to jsme ti posílali, tak byla ta koule. Takže když jsme u těch kulovitých jako technologií, tak to jsme ti posílali a ty si řekl, haha, to je odraz. A pak si už... No, už jsem nepamatuji, co jsem na to řekl. Pamatuješ to, jak jsme to tam posílali. A to bylo taky koule. Takže jako to, co bylo tady v Miličíně, nebo Miličově, nebo Miličín. Takhle, ono strašně záleží hodně té kamery, že občas to může vypadat jako trojúhelník podle toho, jak je sestavená ta kamera. A o co se jedná, že jo? Počkej, Tomáš tady teď dá hodinovou přednášku o analogiových fotografiích. Vole, jakoby problém většiny natočených UFO věcí je to, že ten záběr je nekvalitní. To je zajímavý, proč všechny ty záběry jsou nekvalitní? Možná protože by bylo vidět, že to tam je přidaný, tak proto to musí nekvalitní. Nemyslím si. Takhle, kdybys někdy se kouknul na noční oblohu a náhodou viděl fakt poměrně jasnej, popravdě druhý nejjasnější objekt na té noční obloze, a připadalo ti, že se hejbe a říkal si, ty jo, to je možná UFO. Je to vesmírná stanice ISS. Pohodě. To není tak jako jednoduchý vidět, upřímně, ISS. No jasně, tak musí být zrovna, musí jet zrovna kolem tebe taky. A to je, ona je fakt maličká, jako aby si viděl. No takhle, pořád je to druhý nejjasnější objekt, protože je relativně blízko, je osvětlená, takže jakoby ho vidíš dobře. Dobře. Ale jasně, musíš se na to, jakoby takhle, ona NASA má dokonce podle mě nějakou apku, nebo web, kde ty se můžeš podívat, kde přesně je zrovna ISS, takže se můžeš podívat, jestli není nad tebou. Já jako vždycky, když vidím něco nejasného, nějakou hvězdu, která tam dřív nebyla, tak ti to fotím, že já posílám, že jako... No to se minule stalo, to byl,
Co to bylo? To byl Venuše a ještě něco, jo, Jupiter nebo brutálně něco? Brutálně byly vidět, absolutně. Byly vidět dvě, já jsem prostě parkoval. Myslíš si, že koukám na nebe? Ne, ale hele, to bylo vidět, to se skouknul normálně, to si jenom vyšel ven a viděl jsi to, to bylo... Kamu, ty nečteš knížky, prostě nikdy se nekoukej do kosmosu, protože pak budeš šílenej, vole. Nikdy se nekoukej přímo do toho kosmosu, tam jsou věci, které ty nerozumíš, kámo. Co jsem viděl za odrazy, vole. Je z ruského bloku. Já jim chci to? Rozumět. Východního, kosmos místo. Já jim chci rozumět. Já jim nechci rozumět. Já je vnímám, já jsem na vibrační vlně s nima komunikuju. Já jsem teďka byl na... Občas prostě čtu nějaký krátký příběhy a hororové věci. A vždycky jako teďka je trend toho, že Lovecraft se vrací jakoby do knižní formy a lidi to mají rádi, protože teďka máš to UFO, teďka je to strašný téma. A četl jsem strašně zajímavý krátký příběh o tom, že jakoby ty hvězdy, že to jsou oči, ty na tebe koukají. A bylo to jako fakt dobře popsaný, že to jsou tak, jakože proč jsou ty hvězdy tak malinký, že to jsou to obrovský jako entity, které na tebe koukají a všichni jakoby je pozorují. Kámo, já jsem z toho měl husinu, prostě úplně to bylo tak nepříjemný pocit, tyhle. Když se na to pak koukneš, řekneš si do píči, jako kolik těch očí tam musí být. Kámo, teď si představ, že bys to představil pod nějakou psychotropní látkou, jako halucinogenní. Ne. Kámo, já řeknu jeden takový příběh, když jsme, jeden můj kamarád. Říkám mu třeba Radek Zámek, přesně. Má jednoho kamaráda, který si koupil takový vape, takovou jednu substanci zelenou a pořád mu ji jako ládoval a říkal, ha, zkoušej to. Počkej, myslíš, jak jakoby ten jeho kamarád, říkaj mu třeba Radek Zámek, jak říkal, hej, to vůbec nic nedělá, to vůbec nefunguje. Myslíš tady toho kamaráda, který říkal tady to? Hrozný kamarád. Jo, který říkal, kámo, to vůbec nefunguje, necítím nic, pokračuj. Jo, chápu, ano, pokračuj. O tom jsem taky slyšel. Tak. A ten jeho druhý kámoš byl Hans Míček? Přesně tak. Jo, chápu, okej. Okay. Tak jel domů, že jo, na kolej. Jo, já jsem jel s ním. A prostě on měl asi nějaký divný, kámo, prostě mentální pochody. A normálně nemohl najít dveře. Prostě myslel, že jako ty dveře zmizely. Že je prostě v jiný dimenzi. Takže mi se stala takováhle věc, kterou nemůžu vysvětlit. Jako sobě? Představ si, jako kdyby se tohle stalo jako v nějakém místě, který vypadá hodně jako tohle, ale není to tohle. A je to v jiném patře třeba. Alternativní Pardubice. Ne, dobře. Jako... A pak ten kamarád volal, že musel, kam jsem, teda on musel najít skrojťáka, aby ho dovedl na pokoj. OK, s touto bombou. Stal se vám nějaká věc, kterou nedokážete vysvětlit? Poslední věc, jenom jako nemusíme to nějak rozebírat dlouho, ale stal se vám v životě jako obecně, může to být UFO, nemusí to být UFO, prostě jenom věc, která se vám v životě stala, kterou nedokážete vysvětlit. UFO, nebo něco takového, asi ne. Neměl jsem takovýto setkání s nadpřirozeným. Já si pamatuju, když jsi mi jednou vyprávil příběh, co se ti stal. Který se nedokázal vysvětlit. Který? Bylo to, že ses ve spánku otáčel jako hodiny. Ne, to jsem říkal, že mně se to nedělo, ale že znám hodně lidí, kteří to mají, že jakoby bratranec to takhle třeba měl, když tak u nás jednou spál. Tak to si možná vyprávil o bratranci. Že prostě jakoby, já jsem se třeba 4x za noc probudil a on se točil v té posteli 360 stupňů a pokaždý byl otočený jakoby podle těch hodin. Můžu ti říct svůj příběh. Dej. Nějak, když mi bylo 14-15, tak se mi stalo jakoby věc, kterou nikdy nemůžu vysvětlit. Našel jsem v posteli hovno, kámo, ale prostě... A já jsem tam sranil. Vždycky. Ale co teď? Nikdo neví, co se stalo. Měli jsme kočku, ta byla zavřená. A bylo vždycky... jak velký bylo? Dost velký. To nebyla klasický, kočka. A nemohlo to být jako, že se třeba jako... Jako... Právě, že jsem byl čistý, takže jako jsem se právě, jako kdybych... A nemohlo to být takový to čistý, jako... Jako je to možné. Že jsi byl třeba náměsíčnej. Jako, na mě nebo tak. Vem si, že bys byl třeba prostě... náměsíčnej. Já ti řeknu příběh, já ti řeknu přesně, co se stalo. Jsme spali 4 kámoši, jsme spali v jednom pokoji. Tak jako, to je jasný. Party a někdo, prostě se probudíš ráno. Smrad, kámo, nehoráznej smrad. A prostě uprostřed, kámo,
Hovno. Jako upřímně, jestli jste spali čtyři kámoši. Po párty, tak po to party. Není neidentifikovatelný předmět. Jako zbudili jste se s tím v posteli. Já jsem... Ne, já to nebudu rozbírat. Já už jsem jsi taky skeptik. Ne, já jsem slyšel jeden příběh, vy toho člověka všichni jako znáte a nechci to jakoby tady rozebírat, ale slyšel jsem spoustu příběhů právě jakoby s takovýma věcma jako... Kam, proč by to někdo dělal? Jakože já nevěřím, to by... Já ti to řeknu hned, tak dotočíme. Ty jako nebudeš se, když ti řeknu, kdo to je, tak se nebudeš divit. Ale řeknu ti spoustu příběhů. Já ti říkám to. Je ze zahraničí. Nebudeš znát jeho i jeho bývalou přítelkyni. Ježišmarja, tak to nechci vědět. Tohle nebude v žádném bonusovém obsahu, omlouváme se. Díky moc. Ještě jednou bych rád řekl, že děkujeme všem, kteří nám píšete jakýkoliv komentáře. Děkujeme moc za support, který nám posíláte ve formě, že nás zvete na drink a zároveň velmi děkujeme všem, kteří máte YouTube Premium, protože i tím nám pomáháte a zároveň pomáháte i svýmu psychickému zdraví. Pište nám témata, které byste rádi viděli v dalších dílech. Mějte se hlavně krásně a uvidíme se zase u další relace. Pijte s náma. Nekoukejte se na hvězdy. Jsou to oči. Pozoruju vás. Chtějí vás dostat, kámo. Tohle je podcast, který zaplatila CIA. Všechno tady jsou fake informace. Kdybyste se někdy chtěli podívat jako vesmírný... turisti do vesmíru, za to nemusíte utrácet miliony, protože jediné, co se stane, je, že vyletíte do tak řídké atmosféry, že vidíte tu noční oblohu a ono stačí počkat, když není den a vidíte to samý. Peace out. A nebo si koupte dalekohled. Ne, voda, dalekohled? Jakoby modrá obloha je jenom to, že v atmosféře se láme to světlo, že jo? Když jsi v dostatečně řídké atmosféře, tak vidíš ten zbytek. Kolik lidí ve dne vidělo hvězdy? Aha. Wow, to se opravdu vyplatí za ty peníze. Ciao. Dar.